Na webové stránce victoriaholidayclub.cz v záložce Najdi dovolenou si otevřete bránu do světa cestování. V pravém horním rohu si zvolíte preferovaný jazyk a vložením přihlašovacího e-mailu a hesla vstoupíte do systému vyhledávání. Pokud ještě nejste členy klubu, použijete demo účet uvedený výše a přihlásíte se. Nyní se nacházíme na rozhraní technologické platformy. V pravém horním rohu zvolte jazyk a měnu, která vám nejvíce vyhovuje. V návodném menu nabídkové lišty se skrývají miliony fantastických nabídek. Vybírat můžete z více než 800 000 hotelů, z nepřeberného množství různých druhů plaveb, více než 50 000 autopůjčoven ve 190 zemích, z 950 leteckých společností a množství luxusních domů a vil. Záložka speciální týdenní pobyty skrývá přes milion destinací ze všech kontinentů za naprosto fantastickou cenu a je naší jedinečnou záležitostí. V záložce životní styl najdete množství zážitků, aktivit, dobrodružství a dalších výhod, včetně zájezdů a cest kolem světa. Tato platforma doposud našim cestovatelům ušetřila téměř 1,5 miliardy korun. Máte-li jakýkoliv dotaz, můžete v ostré vlastní verzi využít online podpory našich profesionálních operátorů, kteří komunikují v 10 jazycích.